My máme další požadavek od Sofie. A máme vyprodukovat 1000 kukuřice a mít jednu plantáž. Jednu plantáž na kukuřici už máme a vyprodukovat 1000 kukuřice, to je úplně v pohodě. Takže to přijmeme. Tak, tady, proč nám to ukazuje tuhle značku? No to nám ukazuje proto, protože tady můžete vidět tu výrobní budovu. Ta výrobní budova empty in stock, což znamená, že nemá nic na skladě. Když se podíváme, tady je sklad. Dovnitř proudí cukr a máme 0. A ven proudí rum a je tam 693. A tady máme 165, 170 cukru, tady máme 61. My potřebujeme, aby nám tíhle paňáci, ty teďka byli doma asi evidentně nebo něco dělali, víc vozili rum sem. Nebo cukr sem, aby z toho dělali rum. Protože tady v podstatě nic neděláme teďka, ta výroba stojí. My ještě budeme potřebovat určitě další plantáž. Ale prvé se podíváme na ten obchod, jak udělat obchodní cestu. Tak, tady máte, tady můžete obchodovat. To je další zdroj peněz. Další příjem peněz a my potřebujeme obchodovat, my se to trošku vyfiltrujeme, tady máte všechny ty suroviny, vy buď to obchodujete s pirátama, nebo s pašerákama, a nebo obchodujete s těma royalistama, a nebo případně s jinýma frakcemi, které jsou na té misi nebo mapě dostupný. Nevím, jak to bude v sandboxu, tady si to můžete různě přeřadit. Co tady je? No, tady máme zdroj, teda tu frakci, se kterou obchodujeme. Tady máme standardní cenu za 1000 jednotek tý daný suroviny a tady máme cenu za 1000 vlastně kterou za tohle dostaneme, za tuhle cestu. To jsou jakoby jednotlivý obchodní cesty, které si můžeme zvolit. Takže tahle cesta je 10% nad standardem. Já jsem úplně ještě neskoumal. Ty obchodní cesty nějak dopodrobna, ale v podstatě. Jo, červený je, protože to je pro ty pašeráky a zelený jenom protože to je pro royalisty, takže tam není žádný. Jo, to je nákup a prodej. OK, počkej. Tady si to můžete seřadit ještě tohle dovoz, import, evidentně. Říkali, že to tady nepíšou. Píšou to tady někde, určitě tady budu muset někde psát. Ne, export coffee, jasně, export coffee. Import banana, takže tohle nákup. OK, normálně vás stojí 1700, ale touhle cestou, touhle trasou importujete za 1870. Tady třeba kokos má menší přirážku. My potřebujeme ale exportovat rum, takže si to můžeme vyfiltrovat, či consume goods. A máme tady rumy a můžeme si vybrat dvě trasy, protože to chce royalista. Buď to si můžeme vybrat tuhle, kde máme 5% k ceně navrch, a nebo tuhle, kde máme 20% k ceně navrch. Takže to je rozhodně výhodnější. A můžeme si vybrat množství, který chceme obchodovat. 15 000 nebo 50 000 jednotek, tady je pak celková cena. Teďka za začátku rozhodně víc jak 2500 nedáme, takže dáme podepsat kontrakt. Yes. Tím pádem teď máme podepsaný, by se to někdo měl zobrazit, aktivní, tady jsou aktivní obchodní cesty. Kolik už máme splněno, kolik musíme splnit, jak dlouho to běží, jaký máme zisk, ty ceny a tady máme vztahy. Tady to můžeme zrušit, což nám ubere vztahy. Tak a víc to víceméně dál jako řešit. Nemusíte. Jsi hrál všechny tropika. No tak tohle si myslím, co psali je povinnost. Prej. Co psali, takže prej je to povinnost. Pro všechny, co hráli tropika. Já potřebuji ještě si myslím postavit další plantáž. Nebo aspoň když jsem hrál tuhle misi, tak jsem ji postavil a nebylo to vůbec marný. Takže plantáž na cukr. Tady toho jako příliš mnoho. Tady uděláme 93, 89. 89 je docela dobrý, co? Můžeme tam pak prdnout ještě jednu minimálně. Jo, to je dobrý. Postavíme cestu. Ne? Tak, dobrá. Jsi to udělal trošku jinak, než jsem to udělal předtím. Předtím jsem postavil tady. Tady jsem pak udělal takhle cestu a tady jsem stavil spousta budov. Nevadí. My můžeme třeba, nemusíte dělat jenom to, co vám říká ta hra, můžete dělat vlastní věci. Takže třeba my, abychom vydělávali víc peněz, my tady máme lumber mill, ale my potřebujeme, ne lumber mill, my potřebujeme logging camp. Jo, bacha na to, lumber mill zpracovává dřevo.
logginkem kácí stromy. Takže my to, jo, zase, máte, kde máte to zelený, tak tam to můžete ideálně prdnout. My to prdneme třeba semhlec. Tady uděláme ještě cestu a my budeme těžit dřevo zde. Tady se to dá i postavit. OK, můžeme udělat další klidně, proč ne? Food and resources, jo, já jsem si říkal, proč je to výdle. Nevadí, tady se bude hodit krásně. Tam vám to možná i ta hra jakoby napovídá, že by to tam mělo. Fuck. Můžeme to projet tudyma. Může to navázat takhle? Půjde to? To jako fakt, to nepůjde? Ty cesty jsou tady, no proto, trošku takový občas divný. Tak a my můžeme i postavit, no zase to nesmíme přehánět, můžeme se podívat na náš almanach, což je docela dobrá věc. Máme 18 nezaměstnaných lidí, to znamená, tady si to můžete rozkliknout, tady vidíte nezaměstnanost dle vzdělání, to znamená nevzdělaných máme 17 a středoškolského vzdělání nebo nezaměstnaných se středoškolským vzděláním je tady jenom pouze jedna osoba. Takže když postavíte pracovní místa, který vyžadují vzdělané osoby, tak tam asi moc lidí nebudete mít. Takže teď nám budou stačit tyhle ty obyčejný. My potřebujeme třeba ještě lumber mill teďka postavit, abych to mohl spustit hlavně, aby to běželo. Nevím, jestli tady chci mít u našeho prezidentského paláce pilu, ale já jsem ji postavil zde, minule ne. Já jsem stavil pilu, sakra. Nevím, postavíme ji tady, to nějak přežiju asi. Viva la revolución! Ano. Together, governor Zhu Ai and the people will turn everything around. Splnili jsme úkol pro Sofiu Ortegu. A my si vybereme zase random. Ona nám to nehlásí, co jsme dostali. Jaj, protože jsem to vypl, já jsem... No, to jsou ty zprávy, které tady... Ha, já jsem to minule vypl. Tohle jsou zprávy, které vám to hlásí. Ano, teď jsem přijel obchodník a přivezl 4 lidi a koupil zboží za 9044. Předtím jsme získali blueprint, jo, divadlo, takže to bylo entertainment. Ne. Luxury? Jo. Theater? OK. Jak to? Počkej, jak? Divadlo, to už jsme měli, ale... Jo, protože tohle z toho můžeme odemknout. Nope. My máme... nějaký peníze na odemykání? Jo, jakože odemknutí stojí 1000 peněz, jasně, už to chápu, dobře, ok, jsem trošku pomalejší, ale většinou na to přijdu. Divadlo jsme odemkli a teď jsme odemkli Guard Tower, tuhle věž strážní, takže to můžeme třeba někde postavit. To je pak proti různým vlivům, kteří by chtěli narušovat naši spokojenou společnost. Tak, lidičky nám by tady měly začít, už tady makaj. Kvalita práce nic moc. Jo, to jsou jakože přiřazený a co tam makají, to chápu, dobře, ano. Můžete je vyhodit i, jo, když tam bude někdo, kdo vyloženě... koho tam nechcete, řekněme, tak ho můžete pravým tlačítkem vyhodit. Efektivita 100%. Efektivita 100%, už začínají něco tady těžit. Já už jedu, už makaj. Pila je zatím bez toho, bez produktu, bez surovin, jo. Ty klády jdou dovnitř, tady těžíme klády, jo, out klády, in klády a out jdou prkna. A opět, bude to se... Ano, postavíme tu chapel, kostelík, kapličku. A tady nám jde kukuřice, tady nám jde rum, takže z tohohle získáváme nějaký peníze. Když se podíváme na almanak, máme 0 nezaměstnaných, takže všichni jsou zaměstnaní, spíš nemáme lidi asi, kdo by pracovali. A myslím, že máme všude plno. Já mám všude plno. Cool.
Jo, tady už dostali nějaký ty klády, takže to dělají prkna docela rychle. Takže to bude poměrně snadno. Tak, my budeme muset počkat, jo, tři nový lidičky, tak... Jo, a hnedka se nějaký zaměstnali, ale máme jedno nezaměstnanýho, tady Uwe Becker. Jo, hezký počasí, je mi to jasný. Uwe Becker, nezaměstnaný, bydlí v tomhle tom. Jak jsme na tom z... To jsou homeless families, to jsou bezdomova rodiny. A jsou chudé. Jo, tady máte ty jednotlivé sociální vrstvy. Na mezině chudý, zajištěný, bohatý a nechutně bohatý, řekněme. A ty chudí jsou tady... Zase, na každého si můžete kliknout, zjistit o něm něco. Prostě Lukas Castro a Raquel Castro jsou příbuzní určitě. To je rodina celá. Tady se hraje na ty rodiny. Tady máte ty stromy rodinný. Tady mají děti, tady, jo, opravdu. Tady jsou toddler, to je batole ještě. Takže... Jsou to chudí a my si se podíváme, residential, tak my máme tři teďka typy baráků, nebo respektive ten třetí, ten mansion, tu vilu si můžeme koupit. Máme country house a country house dole, vidíte, že to je low quality residential building, takže to je bydlení nízké kvality se dvěma domácnostmi, takže dvě rodiny tam můžou bydlet a na, ty nájemníci, řekněme, nebo ty, co tam budou bydlet, musí být well off or better. Takže když jsme se koukali na tohle stop, tak musí být aspoň tady, anebo líp. To znamená, ty chudí a ty zkrachovalí tam nenastěhujete. Takže i kdybych postavil 200 těch baráků, tak furt tady bude 10 bezdomovců. Takže já potřebuji postavit něco, kam můžou chudí. A chudí můžou semhle. Takže low quality, 6 domácností a musí být aspoň chudí. Ty nemůžete nikam, ty budou bydlet v těch chatrčích, co se tady tvoří. Takže my postavíme další bunkhouse a my ho dáme někam, můžeme postavit třeba semlec vedle plantáže. Domy nemusíte spojovat s cestama, což je docela fajn. A můžeme postavit? Kolik tam bydlí lidí? Co dost. Můžeme postavit ještě jeden, proč ne? Ať si s tím ne to. No, nepářeme. Cesty tam stavit nemusíme, ale tady teda udělám, protože chci. Vy můžete stavět i různý parčíky, dekoraci. A to zvedá krásu v blízkosti. Tady si můžete přepnout na různý overlays, což jich je zase úplně strašně moc. Takže když se podíváme, kde tady je. Hejte, tady musí být někde residential occupancy, workforce occupancy, food, healthcare, faith, fun, crime, liberty, nejde tady. Kvalita jídla. Se zlepšuje někde, tady nic moc. Pokrytí zábavou. Cool. Bezpečnost. Tady to možná bude. Ne, to je ostrov. Life's stock condition. Okay. Suroviny. Tady máte uhlí, železo, zlato, urán, hliník, nikl, ropu, ryby. Ryby jsou, myslím, že tady takový len ty. Jo, to po nás bude za chuku chtít taky. Pojďme trošku posunout ty úkoly. Takže, kapli. To bude zábava? Ne, to bude svý... vlastní public services, takže kaply postavíme třeba tady někde na druhé straně. Takhle. Tak a hlavně nezapomeň na nějakou putiku. Putiku máme tady. Taverna. Tohle je docela fajn tady. Tady máte kvalita obsluhy, kolik máte návštěvníků, jak bohatí ty lidi musí být, aby tam mohli vstoupit. A kolik získáváme z poplatků, a tady jsou lidi asi, co tam teďka návštěvníci. Takže jo. Viva la revolución! Together, governor Ju, I and the people will... Nejmi prachy teďka, protože nemáme úplně peníze, tady si na to můžete kliknout mimochodem, jo. Co je super tady dát na, tak nějak na všechno klikat, všechno vás všechno někam přesune. Kliknout, tady máme stav peněz, tady máme zase
prázdné pracovní pozice a vyžadujou, vyžadujou vzdělání. Jo, jaký vyžadujou vzdělání? Je toho strašně moc, ale jakmile se to do toho trošku dostanete, tak to strašně moc oceníte, jak je to všechno provázaný a všude jsou všechny nějaký možný čísla, tabulky a grafy a takovéhle věci. Takže volná místa pro dva lidi, dvě volná místa a vyžadují středoškolské vzdělání. My když se podíváme na lidi a na vzdělání, tak máme pouze 5 středoškolsky vzdělaných lidí a když se podíváme na nezaměstnaný, tak středoškolsky nezaměstnaný není nikdo. Tady si můžete ještě podívat na peníze, tady máme posledních na výdaje a příjmy, tady máme naše konto švýcarský, to teďka nehraje roli, turismus a tak dále, tak dále, tak dále. Tak, možná by to chtělo postavit dalšího Teamstra. Tady máme 60, tady máme 150, tady máme 376 a tady máme dost uskladněného roomu. No, Teamstra, ono by to chtělo, my nemáme moc lidí nezaměstnaných. Data ještě to můžeme zrychlit na 4, okay. Produkujeme nějaký prkna nebo klády aspoň. Jo, hele, tady toho máme hodně. Maso, kukuřice, rum, prkna a kůže, nebo kožišiny. Přijede, to bude docela mastný. A 19 000, jojx, nice. Jsem to nechtěně, tady to je. To jsme nepřijali a to máme ty porty. OK, takže ona chce knihovnu. Jasný, proč ne? Ta první mise je dost taková taky lehce, jako ještě učící. Po tutoriálu je to docela fajn mise. Vzdělání public services? Ne. Obchod bychom měli ještě postavit mimochodem. Jo, to bychom měli, media education, tak knihovna, sakra, kam to prdneme, tady málo místa už, tady do lesa, my se můžeme rozšířit sem a tady je fakt jako docela málo místa všude. My půjdeme na ty další ostrovy za chviličku, tyhle dva nebo tři. Kam ale prdneme naši knihovnu? To je otázka. Tady nemůžeme. Tady můžeme, ale tam mi to zahradí cestu. Hele, víš co, uděláme to úplně jinak. Ne. Bum, udělej mi tady most. Tady takhle, tak. Jo, ještě to uděláme tady. Tak. By bylo. To teda jako nic nevyřešilo, ale já bych to potřeboval postavit asi tady. Můžu to postavit tady mimochodem. Media education. Ne, newspaper. Library, prosím. Yes! Přesně místečko tam je. Přesně místečko, výborně. Tak a my potřebujeme, můžeme postavit, ještě když se podíváme na food and resources, tak můžeme postavit další, abychom měli víc peněz, jo, abychom měli víc peněz, můžeme postavit ranč a můžete si vybrat, co tam chcete, dobytek, můžete tam mít ovce, krokodýly, prasata, lamy nebo kozy, tak dáme kettle normální, už tady máme, my to můžeme dát sem, protože tady je docela fajn, evidentně se tady bude fajn chovat. Tak, postavíme tam silnici, tady tudyma, povede, já jsem chtěl ještě to propojit tady tudyma. Tak, to by bylo, bude to všechno propojený, noise. A můžeme dát průmysl a tenery, což bude taková jako koželužina v podstatě. Ta bude využívat ty kůže, které tady produkujeme. Kolik máme nezaměstnaných lidí? Málo, takže budou budovy nefungovat. Nebo nebudou fungovat. Počkáme, lidi přijedou, co je tohle podpora. My musíme splnit ten úkol od něho, abychom si zvedli ten mandát, protože tam začíná lehce docházet. Jak jsme na tom s obchodní cestou? Obchodní cesta, ten aktivní tady, kolik? 1939 už jsme exportovali a já ještě potřebujeme nějakých zhruba 600 nebo 561. Takže to je fajn. Máme nějaký, máme,
Hele, jeden člověk, 5800, nezaměstnaný 3 a tohle jsou homelessáci, no, v pohodě. Bychom mohli postavit ten country house, můžeme postavit třeba zde klidně. Tady pak můžeme postavit další. A mezi tím jeden... Ne? Proč? Jako varum? A můžu postavit country house tady. Country house můžu. OK, to je zvláštní. Já my, kdybychom to chtěli urychlit, tak uděláme quick build a udělám to. A je to. Akorát se tam nepostavila z nějakého důvodu cesta. Ok, pojďme dát ty migranty, tak, to nám přidá lidičky. Takhle asi evidentně. A ještě něco tady je? Ne. Jo, takže ty tři. To je trafik. Teamster port potřebujeme. Myslím, že by to mělo být na... Teď nevím, jestli to chce i na mém ostrově. My to postavíme tady pravděpodobně. Hlavní můj artikel je rum teďka. A když se podíváme na cukr. Kde seš? Tady. Tak je tady velmi hodně, ale tam je málo místa. Tady je něco málo taky. Tady je taky něco málo. Já jsem to minule postavil tady, tak to můžeme zopakovat asi proč ne. Teamsterport. Boom, a tam se to začne stavět a pak to postavíme ještě na dalších těch dvou ostrovech. Já si jdu ale zatím odskočit, nechám to běžet pomaličku, aby jsem to úplně pauzoval, takže za chvilku jsem zpět. Tak, my jsme dokončili obchodní cestu. Výborně. Jasně, prodloužíme si mandát na 18 měsíců. Nice. A kolik jsme... 17 tisíc, výborně. 14 lidí, ty krásu, budeme mít lidí. Homeless citizens, kdo nemá kde bydlet? Poor, well off, broke. OK. Předpokládám, nejsem si úplně tím jistý, ale předpokládám, že tyhle si lidi se z toho jakoby zkrachovalýho stavu dostanou na ty vyšší stavy tak, že někde pracují a vydělávají peníze. To jako zní trošku logicky asi a tak si to taky jako lehce představuju, že by to mohlo být. Takže když budou mít pracovní místa, kde můžou pracovat, třeba tady myslím, že uneducated, jo, můžou pracovat, tak si vydělají prachy a z těchhle z těch chatrčí se pak dostanou do těchhle z těch bug houses a pak z nich se dostanou třeba do těch do hospod taky, ale pak do těchhle z těch country houseů. Tak, tady tohle to je postavený, ne, staví se to výborně, jo, dobrá, takže to je jeden a my můžeme rovnou stavit další asi, Team Support, to postavíme asi rovnou tady, a teď nevím, jestli to chce stavět jako u mě, nebo ne, nevím, asi je to jedno, tak, postav zde, tak, tady máme tu, Tanner, je to koželužna? Slovník neví. Koželužna. Je to koželužna. Tak. Ne. Zrychlíme. Pěstujeme. Tak, jak je na tom naš. Naše destilérka? Nestíhá zpracovávat, takže můžeme vždycky. mě přeruší. Tavernu. Další? OK. No, proč ne? Pravděpodobně postavíme zde. Tady se může něco vejít asi. Stavíme tady. Tady pak můžeme stavit další věci. Tak, co já jsem chtěl ale postavit, bylo nová destilérka na rum. Hele,
vystěhujeme tady nějaký tyhle z ty chudáky z té chatrče, ať se jdou bydlet někam jinam a tady postavíme další destilérku. Noise. Penultimo. Salty sea, she burns the lungs of young Penultimo. The sensation is quite unpleasant. Okay. Imagine my joy at being back on an island with brick buildings and indoor plumbing. Main quest. And at having someone to talk to who is not a coconut. Okay, takže máme za úkol, to je hlavní quest. Máme za úkol postavit coconut harvester. Máme za úkol mít aspoň jeden ten přístav s upgradem deckhands. To je, pokud se ne... My jsme zachránili Penultima. Jo, to byl Penultimo tady. Okej, okay, proto tam bylo to SOS, byl von, já myslím, že to je jen tak jako sraníčka. Tak, safe load a... Ne, upgrade. Tady můžete upgradeovat baráky. Jsou tam nějaký peníze. Zapauzujeme. Stojí to nějaký peníze a... Ne, já jsem... Jsem to nechtěl zmáčknout. Tak. Dobře. Jsem se chtěl jenom podívat, co to dělá. A je Penultimo. Toho jsem tam klidně mohl nechat, no to teda. Máme další požadavek na obchodní cestu. Jasně, proč ne. Prodloužíme. Ne, žádný vzácný kovy jsme neviděli, zlato, ne? A kdybych ho viděl, tak si ho nechám pro sebe, jo? My governor, we must talk, but not too loudly. Yes, yes. Ano. To softly, or we shall not hear one another and we will be forced to repeat ourselves. We must talk, but not loudly, as walls have ears and... Not too softly, or we shall not hear one another and will be forced to repeat ourselves. Mi to trošku připomíná Halo Halo. Michel Dubois. Revolucionářku, nebo byla partizánka spíš, nebo odbojářka takhle, odbojářka. A ona vždycky říkala, my name is Michel Dubois. I'm from the resistance and I shall say this only once. A jakože já jsem Michel Dubois, jsem z odboje a tohle řeknu jenom jednou. A vždycky to říkala třeba Renému, kavárníkovi. A on se vždycky zeptal, cože? A ona, I'm Michel Dubois, I'm from the resistance, I shall say this only once. A zopakovala to znova. Takže jsem si říkal, jako, připomnělo, jestli to není náhodou jako odkaz na to, ale to je moc... To asi těžko. Máme mít pirátskou nějakou jeskyni nebo něco takového a důl na zlato. To máme úkoly. Tak. Jo, tady nám to ukazuje, že nemáme cestu, ale ta cesta to znamená jenom jako... takhle. A jenom jakože pro pořádek si tady uděláme tu cestu. Hezky to tam Penultimo vystavil. Tady mě strašně mate, jak je to opačně ty čtverečky. Takový nepříjemný. Tak, my nemáme, co nemáme. Jo, my nemáme to, že se to nehraje, že to nejde. Ano. Coconut Harvester, co je Coconut Harvester? Kde se to dělá? Planta, jdete tohle. Oh. A máme tady nějaký kokos? Ne, máme. OK. No, tady se k tomu asi dostaneme. Protože tady můžeme dělat dál plantáže. Yes. Když uděláme takhle. 60, 58. Jo, ona, ta efektivita... mizí, protože máte míň a míň políček tady do skály. Když to uděláme takhle, tak bude efektivita 86, tady bude 80... 86, tady je to dobrý. Tak a... Já si nemůžu pomoct, ale takovýhle cesty mě vyhovují líp. Dobrá, to uděláme tady. Tady máme kolik zaměstnanců v tom přístavu, ten bude menší, myslím, že. Tady nejsou. Jo, ten Teamster myslím, že to vozí jenom přes ostrova na ostrov, že jo.
Jo, jo, jo. Takže my tady stejně potřebujeme Teamster Office jako takovej. Myslím, že jo. A možná tady můžeme postavit rovnou nějaký baráky, aby tady ty lidi měli kde bydlet. Tak. Our revolution is as yet only marginally global. Yes. Dej mi blueprint, co mi dala. Cirkus máme. Cool. Peníze by to chtělo, protože jsme lehce asi v mínusu. Tady by to mělo být vět. Jo, tady je to asi nejpřehlednějíc. Balanc. Tady máte příjem 6600. To je ta komunistka, nebo ta, co nosila pořád ten nenápadný dlouhý béžový... To je ta, co nosila ten nenápadný dlouhý béžový kabát. Jo, jo, baret a nenápadný dlouhý béžový kabát. Michel Dubois. A je Michel Dubois, I'm from the resistance. I just said this only once. What did she say? She said, I just said this only once. Ah, okay. Ah, sakra, to je tak dobrý seriál. Kdo neví, halo, halo. Alo, alo. This is Night Oak. Já měl teďka, doposavat jsem měl za to, že ten průběh té mise je furt stejný, jako úplně do puntíku. Není. Ona mi nabízí už třikrát tavernu a já jsem třikrát tavernu ale neměl v předchozí hře. Ale já to vezmu, protože jako normálně nepotřebujete mít tři taverny, protože ty lidi budou ožralí a nebudou pracovat. Ale my můžeme postavit tavernu zde. Shit, já se to nevleze. Sem se to vleze, tady můžeme udělat tavernu, plantáži. Tak. Ale tady to bude trvat dlouho, dlouho, předlouho, než něco postaví. Jo, on jede sem. Ten construction worker. Jo, tohle bychom si tady mohli postavit. Sakra, to potřebujeme úplně primárně. Kde to je? Tady construction office. Jakože hodně primárně. Kurník, takhle to uděláme. A uděláme to... Takhle, a to si zaplatíme, aby to postavili co nejrychleji, aby to bylo první, protože my nemáme příliš mnoho nezaměstnaných, my nemáme vůbec žádné nezaměstnané, tak to je docela na prd, ale docela těžce na prd. Jo, a obchodní cestu můžeme udělat, další. Jo, aha, on to je jedno na co, a my nemáme na room zrovna. Nadu máme jenom s pašrákama a to je ještě dovoz. My můžeme třeba, jo, to jsou jediná obchodní cesta, food, jídlo, můžeme prodávat jídlo. Můžeme třeba kukuřici prodat. 750 jednotek, to stačí. Tak, yes. Hodně prken prodáváme, nějakou tu kukuřici sem tam. Jo, ten obchod bychom ještě mohli, ale nemůžu stavět, máme moc, to je přesně to, stavíme moc, ale nemáme dostatek lidí, kteří by tam pracovali, jo, tady pracuje jeden člověk, tady pracuje jeden člověk. Wait, what? To už jsme splnili? Aha, to už jsme splnili, to bylo rychle. Počkej. More fulfilled with the crown. Ne? Import. Shite. Ach jo. Něco levného. Co je levný? Kůže. Ty tady nejsou. Škoda, že se nedá vyfiltrovat čistě jenom... Počkej, ale já nemůžu... Jo, tady, aha, tady je to, import. Tak, planks, ok, to vyšlo 700 třeba, co já vím. To pak prodáme. A nebo něco jiného, ale, jo, raw materials, to budou, tam budou, fuck off, tam budou ty kůže. Něco, co nemáme, to bychom mohli, kávu,
To je export. Seřejte to podle tohohle. Export, import, tady je import. Kokosy. Kokos, proč ne? Nic moc cena. OK, sign contract, yes. Dejte mi kokos. Tak, už se to tady staví. 167 lidí. Homeless families, poor. Bunkhouse na novém ostrově postavíme. Vacant houses. OK. Ale jsou vacant nějaký, jsou jakože prázdný. Bunkhouse. Jo, tady jsou, tady máme spousta slamů. A tady nebudou bydlet úplně chudí. Už se to zrušilo. Broke tady je. Broke. Oni se už přestěhovali. Ne, oni se přestěhovali sem, teď já ho tady postavil vlastně. OK, jsou tady. Cool. A je tady místo ještě se tady vledou pět rodin, se sem leze. Vela revolucion. Dejme migranty. Tak, a my se můžeme podívat i na tom almanachu, mimochodem, politika. Tady máme množství revolucionářů, jejich spokojenost a množství royalistů a jejich spokojenost. Když se koukneme na revolucionáře, tak jo, a proto říkám, že ta hra tam má spousta věcí. Protože má. A to se mi třeba líbí právě na tom, že každý ten človíček má jakoby svoje nějaké vlastnosti, víru, nějaké názory, přesvědčení a tak dále a můžete to nějakým způsobem monitorovat, sledovat, měnit třeba, pozměňovat. A hrát si s tím. Takže revolucionáři. Vůdce je Mariano Ruiz, vůdcem u nás asi, protože Sofia Ortega bude celkový jako hlavní, nejhlavnější vůdce. A tady je pak množství revolucionářů, 68, středně, jakoby, to je přesvědčení, jo? To je jakoby jejich přesvědčení, středně přesvědčení revolucionáři, 22, silně přesvědčení, nebo revolucionáři s tou silnou myšlenkou toho, to jsou taky ty, kteří nosí to tričko s tím Che Guevarou, i když ještě nebyl, ale ne, to jsou ty střední, jo, ty nosej tričko s Che Guevarou, tyhle ty chodějí na demonstrace, nějaký asi, a tyhle to jsou ty diehard, to jsou prostě ty zarytí revolucionáři. Nejlepší je, že vždycky se tady objeví někdo jako strašně vtipný, třeba tenhle ten týpek, ten pracuje v mém paláci, je mu 35, je zajištěný velmi, je nevzdělaný. To je manželka? Jo, to je manželka. OK. Mají dvě děti, že jo? 17letýho, jo, tady máte, to je Angel Gutierrez a jeho sestra Raquel Gutierrez, je jí 18. Ta pracuje, ne, no, v taverně, nebo pozice, ne, workplace je na ranči pracuje, ale je teďka chlastá v taverně. Ten je na plantáži, ten pracuje na plantáži a rodiče, oba rodiče pracují u mě v paláci. Jo, takže tady další třeba revolucionář a tak dále. A šéf Mariano Ruiz pracuje, nebo jde do taverny, tam se evidentně scházejí ty revolucionáři. Nazdar, Kubo, vítej. A pracuje na plantáži a bydlí v tom bankhausu. Jo. Takže to je všechno, můžete rozklikat. Tady máte jako to, co ovlivňuje ty vztahy, to znamená... budovy... Plus jedna z Teamster portu, destilérka, construction office, Teamster office, bunkhouse to snižuje, taverna to zvyšuje tady. Tady máme nějaký další modifikátory a všechno nějak se vším souvisí. Šest lidí nejsou zahrazení tady. Riley, výborně. Royalisti tady jsou, lídr je Francisco Fernandez, chudý, manželka a tak dále. Všechno to tady je.